Martine, po čtyřech zápasech dneska, bodu, dneska bez bodu, jak moc to ovlivnil ten rychlý začátek hostí? No, tak rychlý začátek hostí, spíš my jsme to ovlivnili, vůbec jsme nehráli dobře první třetinu a prohráli jsme i 2-0 a nepovedlo se nám to vrátit ten zápas na naší stranu, bohužel. Můžeš nastínit, co se pak dělo v kabině, představce, protože v té druhé třetině jste hráli daleko lépe. Tak hlavně se tam uklidnili, úplně jsme dělali v té první třetině věci, které jsme nechtěli a já si myslím, že šlo vidět pak, co jsme si řekli, co jsme plnili a ta druhá třetina byla úplně o 100% jiná. Jen škoda, že nám to nenapadlo víc gólu, takže jsme to dotahovali, ale bohužel pak jsme dostali góla v přesilovce ještě a už jsme tady dotáhli ten zápas. Přesně tak, vy jste dali jenom jeden gól, zároveň jste měli nejméně střel zatím do dosavadního průběhu soutěže. Byly ty Budějovice v něčím nepříjemný v obraně? Nevím, my jsme těžko se dostávali k němu a špatně, pokud jsme si dávali, furt to skákalo někde a nahrávky nebyly přesné, takže to nám tam chybělo. Nevím, čím to bylo. Málo dostřel jsme se tlačili asi. Jak moc jste se těšili domů po té třízápasové venkovní sérii? Tak těšili, protože doma se nám hraje líp samozřejmě. Nemusíme cestovat a hlavně přijde plná hala a hrajeme to pro ty lidi. To je fantastické, co dneska předváděli, zase jich to bylo plno a ta atmosféra prostě nikde není na jiných stadionech, je to jenom tady a mrzí nás, že jsme pro ně nevyhráli, protože to hrajeme pro ně hlavně. Ještě se zeptám, v hledišti seděla i Barbora Krejčíková, jaký ty máš vztah k tenisu? Tak já kladný, já to sleduju hodně, to je super, vlastně jaký máme tenisty a tenistky, protože na to, jaká jsme malá země, tak opravdu těch holek tam je hodně teďka i bylo, takže já si myslím, že tenis je na super úrovni v Česku, tak já jim gratuluju a přeji, aby jim to šlo dál. Tak. Nová hrdinka Království komety, sledoval jsi na olympiádě nebo se nedíval, protože byl v noci? No tak jedním okem jsem to viděl, samozřejmě výsledky jsem sledoval a jenom dobře, že tam máme někoho, kdo zastupuje naši republiku.